Přeji hezký den, drazí přátelé, bojovníci, kamarádi a taktéž milí diváci. Úvodem bych chtěl poděkovat za řadu přínosných komentářů k minulému videu ohledně výbavy na přežití jaderné, chemické nebo biologické havárie. Video jsem se rozhodl natočit, neboť jsem nenašel na YouTube v rámci přežití komplexní řešení této problematiky a nikdy nikdo nám nezaručí, že nebudeme čelit někdy i této hrozbě. Je vidět, že řada z vás k tomu přistupuje profesionálně a má řadu vynikajících znalostí, bez kterých se tyto smrtelně nebezpečné incidenty přežít nedají. A nyní k dnešní tematice. Právě končím dnešní kondiční běh, který provádím vždy zpravidla jednou týdně minimálně v trvání těch 45 minut až hodinky. Pro trvalé udržování kondičky nezáleží až tak na rychlosti běhu, ale důležité je, aby jsme to vydrželi bez zastavení v jednom kuse. Při pravidelném výcviku v bojových jednotkách jsem zjistil, že je potřebné se starat o správnou výživu kloubů, aby nedošlo k jejich poškození a zničení. Byl jsem tenkrát mladší, bez zkušeností v tomto směru, tedy hloupější, tak jsem tápal a bral všechny různé přípravky a zkoušel metodou pokus a omyl, který přípravek bude výhodnější. Tak jsem postupně vystřídal různé dostupné přípravky, ale při náročném tréninku jsem nebyl vždy spokojen. Dnes prozradím, k čemu jsem dospěl a co jsem zjistil při testování dvou skvělých přípravků na klouby, které doporučuje řada lidí, avšak o porovnání účinnosti těchto přípravků se vede řada polemizací, neboť oba přípravky mají svou skupinu zastánců. V minulosti jsem vám představil přípravek Lavish Triple Blend ve variantě extra silný pro koně. Dostal jsem i od některých z vás další náměty, například na přípravek Geloren, který je také původně určený pro koně, konkrétně pro jejich správnou výživu, kloubu, vazu a šlach. Byla to pro mne novinka, za což vám děkuji, co jste mi ten tip poslali a tak mne samotného zajímalo, co je tedy účinnější. A když porovnám složení, tak oba přípravky obsahují shodně chondroitin sulfát, dále Geloren obsahuje kyselinu hyaluronovou a želatinu s příměsí kyseliny citronové a Alavish obsahuje místo těchto doplňků glukosamin sulfát a hydralizované kolageny několika typů a také vitamin C. Složení obou přípravků podporuje kloubní výživu, avšak Alavish má navíc ještě látky pod označením MSM, které podporují tvorbu kolagenu v těle a jeho metabolismus a taktéž navíc působí hojivě a protizánětlivě při namožených nebo poškozených kloubech, šlachách a svalech. Také potlačují bolesti a urychlují regeneraci po výkonu nebo i po případném zranění. A aby to bylo fér, abych vás nekrmil informacemi, co se dají někde vyčíst a nemusí být vždy správné, neboť osobně si zakládám vždy na správných, relevantních informacích, tak jsem přestal užívat Alavish, počkal jsem něco přes 3 měsíce a pak jsem začal užívat Geloren. Běhal jsem stále stejně,
tedy stále stejné trasy a snažil jsem se zachovat taktéž stejnou dobu běhu. Koupil jsem jedno balení Gelorenu, je to taková krabice 90 želatinových kostek, které jsem bral pravidelně každý den po jedné. Tedy zásoba vydrží na 3 měsíce a po skončení užívání jsem pak ještě čekal další 3 měsíce a až pak jsem začal hodnotit účinek. Tedy tento test trval téměř celý rok. Zde bych chtěl upozornit, že je vždy potřebné počkat 3 měsíce po užívání, neboť každý přípravek potřebuje určitý čas, než se účinek projeví, abychom to mohli objektivně posoudit. Proto trochu s humorem beru i nabídky některých firem, co vám pošlou přípravky na klouby na odzkoušení na 30 dnů a hned po měsíci vám volají, jestli jste spokojeni s jejich účinkem a podobně. Myslím si o tom své, nechci být sprostý, jsou to především jen prodejci a nepraví odborníci, kteří pravděpodobně nevědí moc o metabolismu a časovém postupném účinku až po několika měsících, ale chtějí toho co nejvíce a co nejrychleji prodat. Také je potřebné užívat vždy jen jeden přípravek samostatně po celou zkušební dobu, pokud chceme dosáhnout objektivního výsledku. Nyní se tedy podělím o svou zkušenost z tohoto testování těchto 2 přípravků, na což jsem byl sám velmi zvědavý, neboť trénink se bez přípravků na zachování zdravých kloubů neobejde a osobně chci vždy pro sebe to nejlepší. A naopak, ti, co neberou žádné regenerační přípravky a přitom tvrdě trénují, nemusí také zoufat, pokud si myslí, že to není nutné, neboť až jim odejdou klouby, nafasují berle, nebo si pořídí invalidní vozíky či vymění klouby za umělé a život poběží dál, každý z nich podle svého vydělku. Když porovnáme 2 výrobky, co se týče ceny, přípravky se pohybují v podobné cenové relaci, tedy okolo 1 000 za balení. Když vezmu větší balení Gelorenu, tedy celá ta krabice, co obsahuje 3 sáčky, mi vydržela na 3 měsíce užívání, Alavis mi však vydržel za stejnou cenu pro užívání přibližně 2x déle, tedy něco přes 6 měsíců. Takže ekonomicky je na tom lépe Alavis. Peníze však nejsou vše. Co se týče chuti, tak práškový Alavis je na tom hůře, neboť Gelorem má želatinovou, ovocnou příchuť. Je to podobné, jako byste jedli želatinové bombony, tedy chuťově výrazně vítězí Gelorem. A nyní to nejpodstatnější. Při užívání 2 přípravků jsem v pohodě mohl trénovat a cvičit pravidelně bez omezení, ale lépe jsem se cítil, co se týče regenerace kloubů po každém tréninku při užívání Alavisu, především co se týče menšího pociťování intenzity bolesti kolen a její ustupování po každém běhu. Zde pravděpodobně lépe účinkují ty složky MSM, které o něco více zkracují naši regeneraci kloubů, ale navíc i značně namožených svalů. Tedy celkově, když vyhodnotím všechny aspekty,
obou přípravků se mi jeví výhodnější právě Alavis, jednak pro lepší a rychlejší účinky, ale také i cenově, a to, že není chutnější. Pro kladný výsledek pro zdravé klouby nehraje pro mne až takovou roli. Tím nechci říkat nebo radit všem těm, co chutná Geloren více, pokud je pro ně přednější chuť než účinek, aby ho zavrhovali, neboť také jistě prodlouží životnost kloubů, ale já zůstávám raději u toho Alavisu pro lepší účinnost. Rychleji mne totiž i zregeneruje, abych byl dříve ready a zbaví mě i nepříjemné bolesti, která se po námaze někdy dostaví, což velmi oceňuji. Toť by bylo k testování těchto dvou výrobků z mé strany vše. Jako bonus opět přidávám, že se mi osvědčilo navíc ke zvýšení účinku užívat každé ráno nalačno lžičku lněného a lžičku sezamového semene, to vše postupně rozkousat a zapít douškem rybího oleje. Tato kombinace značně zvyšuje totiž metabolismus kostí a kloubů a je nutné to aplikovat minimálně 2 měsíce, až na výjimky, co jste mi někteří psali, například, že tato vychytávka pomohla již po několika týdnech, což je ovšem skvělé. Toto by bylo k tomuto mému testu vše, neboť nikdy nedám na nějaké klamavé reklamy, kterých bylo, je a bude spousta. Proto, jak se říká, důvěřuj, ale vždy prověřuj. Bez toho to bohužel dnes nejde. Děkuji vám za přízeň a za pozornost a budu rád, když se opět svěříte vy, co trénujete i pro ostatní se svými cennými praktickými zkušenostmi s těmito nebo i s jinými přípravky, pokud jste jejich účinky porovnávali taky vzájemně a s odstupem času. Přeji vám, ať informace poslouží opět ku prospěchu a ať si zachováte po dlouhá léta zdravé klouby a příště se můžete těšit, povíme si totiž něco velmi zajímavého, taktéž pro úspěšné přežití a ochranu zdraví a života, co se mi osvědčilo v poslední době. Tímto se s vámi loučím a ahoj, někdy příště.